mikrofonu Honza Hlaváč. Honzo, gratuluji dnešnímu výkonu, to bylo v Brance opravdu znamenitý výkon. Jak se ti dneska chytal proti favoritovi z Budějovic? Díky, chytalo se mi výborně, bylo to opravdu super, kluci mi strašně pomáhali, blokovali spoustu střel, nahrávek, že vlastně se neměla tak složitou práci, že prostě bylo to jenom rutinní střely většinou. A... Ale jako opravdu jsem chytal dobře, jako bylo to fajn. No, mluví se ve skromnost, ale pár zakroků, které tam jako byly na vysoké úrovni, tam jsem přece jen bylo. Jako, kdy ti bylo nejhůř v dnešním zápase? Tyjo, tak to asi ve druhé třetině, tam nás jakože točili celkem hodně a to bylo jako náročné fyzicky, že jsem měl jakože co dělat, abych to udýchal, ale nakonec se všechno povedlo, tak jako super. Inkasoval si gól nějaký 12 minut před koncem, takže nemrzí tě asi, že si nepovedlo dneska čisté konto, výhra se počítá. Jako jasné, trochu mě to mrzí, ale jako tak důležitá je výhra, že 3 body, čisté konto to už je až daleko zatím. Tak pochválili jsme spoluhráče a jak to vidíš do dalších zápasů, budeš teda brankářskou jedničkou, protože dneska nemohl chytat Lukáš Daneček, jak ti to trenéři naznačili. Tak já nevím, jak to bude pokračovat, určitě bych byl rád za další šanci, ale tak to nechám na trenéře, jak se s tím jako vypořádají a určitě budu rád, jestli dostanu ještě příležitost. Jak Místek měl teďkom sérii 3 proher, naopak Budějovice 3x vyhráli, nestrašilo vás to takhle, tak statistika? Ne, tak to jsme si vůbec jako nepřipouštili takové věci, prostě soupeř jako každý jiný, zápas jako každý jiný a prostě jsme si řekli pojďme a porazíme, tak co dodat. Honzo, pojďme si představit pro fanoušky, kteří tě třeba ještě neznají, řekněme, kdo je tvým brankářským vzorem třeba? Brankářský vzor, tak to je asi Jonathan Quick z Los Angeles, protože se mi líbí, jak chytá. Je to takový akční golman, tak asi ten. Ještě rok zpátky nebo 2 roky zpátky se chytal v třinecké juniorce. Řekni, jaký je rozdíl mezi juniorským hokejem a jednou VSM liga, kde jsou dospělí chlapi, hraje se důrazně do těla. V čem vidíš ty největší rozdíly pro tebe jako golmana? Určitě v kvalitě, protože oni dokážou vystřelit tam, kam vlastně chcou. Je to, jsou chytřejší, jako dokáží si víc dovolit a je to takové složitější, ale mně se to, jako já bych řekl, upřímně chytá i jako trochu líp, když jsou hráči jako chytřejší, že je to takové, že mě nepřekvapí ničím, co by třeba nechtěl udělat. Jako to. Poslední otázka, Honzo, každý golman má nějaký sen, čeho by chtěl v životě dosáhnout. Ty máš 20 let, jsi ještě mladý, ale jaký je tvůj sen, co bys chtěl jako se kariéře dosáhnout? Tak určitě bych to chtěl hrát jako dál profesionálně, na vysoké úrovni, ale hlavně být v klidu a hlavně v první řadě se tím bavit a hrát to, jak jsem říkal, na vysoké úrovni a hlavně se bavit. Jasně. Díky za rozhovor, Honzo.